Ahoj Miloši, prosím tě, udělala se mi nějaká boule na koulích. Já nechci chodit teď k nějakým doktorům. Můžeš se mi na to mrknout? Já jsem lékař, urolog s ordinací, respektive jsem byl. Ale kuchyně, víš, kde je, to neřešíme v předsíni, no. pojď. Koukněte se na mě. Koho vidíte? Člověka na dně. Ne, nedělám si legraci, poslechněte si to. Takhle je to pořád. Smutnýho a zlomenýho chlapa. Ty vole, já tady žeru guláš a ty koukáš na porno. Podle toho tetování, to je Lucie. Fakt yes. Co tady děláš? Prosím vás, pojďte z toho ven, já jsem to včera prál, ty peřiny. Ale já přece nemůžu vystřelit na někoho, kdo tam bude stát a koukat na mě, ne? Kurva, seš urolog nebo filozof? Co vidíte? Šváb. Vy jste mu trhl nožičku. To je zase smrad. Nepříčetnej smrad. Ale jak může být smrad nepříčetný? Nejste spíš vy nepříčetný z toho smradu? A jsem obětí společenský perzekuce a toho, co vy nazýváte sobectvím. Tohle je rozhodně barák.